Zdá se, že v celém Capitol City je ticho a klid. Jsi nějaký vážný. Píšu dopis matce. Píšu jí tak jednou týdně. A píšeš jí, že je všude ticho a klid? Nevadí jí, že bojuješ proti příšerám? No, přiznám se ti, že jsem matce o tomhle ještě nenapsal. Jenom bych jí přidělával starosti. To je šílený sál. Jakoby ani jeden z těch transformátorů nefungoval. A máme se přemístit do 7. sektoru. Souřadnice 9. Věž 8. Mám toho dost. Nechápu, jak to, že ses ještě nenaučil číst v mapě. Potřebuješ zkušenosti, jinak jsi naprosto ztracený. Něco snědlo špičku věže. Co? Hele, nebyla to ty? Ne. Zdánlivě se v našem Capitol City vůbec nic neděje. Jenže... Celé město šílí. Co se děje? No, všude jsou výpadky elektřiny, pořád se to opakuje. Ah. No, nezdá se, že by to někdo ukousal. Roztál. To je záhada. V našem Capitol City se dějí nějaké podivné věci. Někdo nás sleduje. Vidíš někoho? Máš dalekohled? Nic nevidím. A ty? Lenny, kam jsi zmizel? Příšery promluví. Monster Varios. V českém znění Marek Rivert, Pavlína Vytrtová, Petr Gelnar, Aneška Pohorská. Zdraví vás Dink Durman. Mám špatné zprávy. Po celém městě jsou výpadky elektrického proudu. Pohotovostní týmy se tenhle složitý problém pokoušejí vyřešit. Podívejte se na naši mapu a uvidíte, že oblast je napadená od močálu dole až k malým továrnám na východě a západním lesu. Vzuko. Celé naše město je napadeno. Celé Capitol City ne. To je úžasný. Není to úžasný, ale už se nemusíme bát výpadků elektrického proudu. A o to jde. Tak tohle tedy nechápu. Podívejte se. CCTN říkali, že ten výpadek sahá od močálů k západním lesům. No, nevím, o co ti jde. Já jsem to pochopil. Jedna souřadnice vedoucí dolů by měla posunout další a další. Proto jim říkají roletové výpadky. Ale to, o čem mluví v CCTN, jsou náhodné výpadky nedotčené následnou povahou souřadnice. Řekni to srozumitelně. Něco užírá městské energetické vedení. Kde je Luke? Profesore, myslíte, že není možné je zastavit? Obávám se, že ne. Chcete říct, že se budou padat z nebes a my jsme bezmocní? Přesně tak, Jeff. Bojím se, že už pro lidstvo nebude žádná naděje. Klid, Jeff. Když jsme vypálili první atomovou bombu, otevřelo nám to dveře někam do vesmíru. Do skázy. Někdy mám o Luka obavy. Tady je váš Dink Durman. Přinášíme vám opravdu důležitou zprávu. Energetické vedení města
nás právě informovalo, že jejich dva energetičtí pracovníci včera v noci zmizeli. Podařilo se nám je najít ve všeobecné nemocnici Capital City. Je to tam venku. A hodně brzo z nás budou kytky. No tak, poslechněte ho, je to skutečný genius. A ví, že se to blíží a všechny nás to opiluje. Jasně. Dva městští zaměstnanci, kteří mají příliš přesčasových hodin. Nesmysl. Proč myslíš? Poslouchal jsem ty chlápky. Luku, ty ses opravdu díval a zaznamenával jsi všechny filmy, jaké kdy Klaus natočil? Několik hodin. Všechny ty, co mi pan Krieger půjčil. Ale proč? Protože dokud nechytneme von Steinhauera, můžeme se pouze dohadovat, co si myslí, nebo jak bojovat proti příšerám, které posílá na město prostřednictvím těch vážně pološílených filmů. A na co jsi přišel? Že se zbláznil a může nám ještě pořádně zatopit. Nejsme jediní, kdo má svůj vlastní energetický zdroj. Ukážu těm přihlouplým občanům tohohle Capital City s plešími mozky, co je to moc! Ano, já, Klaus, nejslavnější a nejgeniálnější producent monstrózních filmů všech dob, jim ukážu, že tentokrát nebudou jen oni úžasní nad mým posledním výtvorem. Budou absolutně elektrifikováni! Chcete opravdu vědět, co jsme tam viděli? No, moc rádi bychom se o tom něco dozvěděli. Opilování! Sal je na tom špatně. Zachraňte mě! Má obří žihadlo! Ne, to není dobré. Víš, co všechno špatně funguje? Sektor 7. Bříška 9. Věž 8. Ty, pojď sem. Nechceš si se mnou něčím připít? Já... Čím byste si chtěl připít? No samozřejmě medem. Chci hodně medu! Med. Je to rozčílené, ale začínám to chápat. Jedno po druhém. Musím co nejdřív přijít na to, co je to sektor 7, mřížka 9, věž 8. Pojďte. Myslím, že to mám. Věž 8, fungující mimo mřížku 9, by měla být... Tahle. Je možné, že by to způsobila elektřina? To je vyloučeno. Tak co to mohlo způsobit? Luku, podívej tamhle. Uděláme malý průzkum, ale opravdu nic víc, je to jasný? Jasný. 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 Jakoby tady někde byly podzemní kabely. Možná, ale ten zvuk mi spíš připomíná živého tvora. Řekl bych, že to vychází od někud ze zhora. Podívejte. Antonio, potřebujeme vědět všechno o těch čmelácích. No, já vím jenom, že nekoušou. Určitě. Tamhle!
Neviděla se! Tabi! Pojď! Jsi v pořádku? Jo, nechtěla jsem si roztrhnout sako. Bylo drahé. Zachránil jsi mě. Jen jsem nechtěla, aby se někdo z týmu zranil, nic víc. Říkal jsi, že jsou ti čmeláci neškodní. To jsou. Proto mi chování tohohle čmeláka připadá zvláštní. Zatím nepředvedl ani jeden rys charakteristický pro jeho druh. Já tohle vůbec nechápu. Čmeláci jsou mírumilovní. Létají z kytky na kytku a přenášejí pil. Tak získávají potravu. A co když jsou kytky moc malé? Kdybych byla tak velká, tak by mi to asi nestačilo. Darwin říká, že když jsou květiny příliš malé, včela se přizpůsobí a najde si něco jiného. Vypadá to, že náš čmelák si našel náhradní pastvu. Hele. To se mi snad zdá. Čmelák, který vysává elektřinu. Bože. To není obyčejný čmelák. Neuvěřitelné. Teď víme, co způsobilo energetické problémy v Capitol City. Naše Capitol City má před sebou ohromný problém. Tak pojďte. Něco vám ukážu. Je to z roku 1953. Takže kvalita není nic moc. Teď vám ukážu něco zajímavého. A stop. Vidíte to? Ano. Zatímco většina těch tvorů, které jsme viděli, vypadá jako ze Steinhauerových filmů, tenhle je trochu jiný. Nejen, že nevypadá stejně, ale taky se chová úplně jinak. Přesně tak. Tenhle vystřeluje med. Náš elektřin. Co z toho vyplývá? Zřejmě se tady jedná o něco zcela jiného. O něco, co neznáme ani my, ani Klaus. Cože? Nějaký obrovský čmelák, který vysává elektřinu? To není možné! Je nám líto, ale opravdu nežertujeme. Pane starosto, máme 4 podvýbory, které se sázejí i 15krát denně kvůli nedostatku energie. Do týdne bychom měli mít plán. Promiňte, pane, ale my už máme jistý plán. A jaký? Svěřte nám kontrolu dodávky elektřiny do Capitol City a uzavřete město. A my se pokusíme zabít čmeláka. Ale pane starosto, musíme svolat poradu. Počkejte, detektive, chci ho nejdříve vyslechnout. Nerušte! Nemáme důkaz, že mluví pravdu. Obrovský čmelák. Nesmysl. Co už tomu věříte? Detektive, myslím, že bychom měli těm dětem vyhovět. V první řadě by měla být zastavena elektřina. Jasný? Jsem si tím jistý. Ten čmelák se zatím choval jako skutečný čmelák, takže když má hlad, měl by letět na květinu. Musíme zařídit, aby zůstala jen jedna kytka. Ne, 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 ne. Moje úžasné stvoření směřuje do pasti. To je růza. No, musí něco podniknout. Myslím, že jsme se už jednou viděli. Co ode mě potřebujete? Chceme, abyste otevřel zadní dveře, nastavil systém na maximum a odvedl lidi do bezpečí. Jdeme na to. Okamžitá evakuace. Nejedná
cvičení. Prosím, přesuňte se v klidu k nejbližšímu východu. Nejedná se o žádné cvičení. Všichni rychle běžte ven. Antonio, jdi k turbomotoru. Páni, to je energie. Tady je. Hledá jediný pil, co zbyl ve městě. Antonio, zůstaň u vypínače. Nastavte spínače na maximum. Stupeň jedna. Stupeň dva. Stupeň tři. Pál. Myslím, že už toho má dost. Ty energetické drény, co tam by postavila, budou fungovat, když budeme mít pevnou přehradu. Nestřílejte. Antonio, můžeme to spustit? Počkáme. Ne! Pozor tam dole! Nejde mi do hlavy, kdo znovu zapnul hlavní vypínač. Počkejte. Vím, že jste tady. Chci si promluvit. Nemáme si co říct, mladý bojovníku. Býval jste stvořitel. Teď je z vás ničitel. Co se stalo? Co se stalo? Svět se k mému velkému umění otočil zády. To se stalo! Ale ten tvor byl jiný než příšera ve filmu. Proč? Děje se tu něco jiného, pane von Steinhauere. Něco, čemu nerozumí ani jeden z nás. Pane Steinhauere, jednou na to přijdeme. Ano, pane, pokouším se najít úplně všechno o Klausovi. Počkej, hochu, dneska ráno jsem si vzpomněl, že ho znám z dřívější doby. Moje kariéra právě začínala a jeho filmy o velkých broucích končily. Byl to docela milý chlapík, ale byl trochu zmatený. Jakoby... Jakoby občas vůbec nevěděl, co se s ním děje. Mám takový pocit, že je duševně nemocný. Ještě potřebuju udělat několik drobných úprav a potom všichni moji úžasní tvorové budou naprosto imunní ke všemu, s čím přišli ti mladí, drzí válečníci. Musím za každou cenu vymyslet nový modulátor bzučení a pak ti mladí pobudové budou bezmocní a já ovládnu celé město. Co pak se mi to nikdy nepodaří? Mám to. Zkusím přidat jeden flip devalvátor. Už to bude. Hmm.
Je tady někdo? Tak je tady někdo! Klausi... Tak je tady někdo? V příštím díle uvidíte. Tady je McKendrick, komise veřejné přepravy města. Máme tady v metru problém. Jo, velký problém. Všechno je přesně tak, jak jsem doufal. Jste si jistý, že strojvůdci nemají vidiny? Ani nevíme, co to s lidmi udělá. Musíme zajistit, aby se nikomu nic nestalo. Aha, vy jste tady. Co je tohle? Robo, to je divné. Co je to? Jedna, dva a tři! Pro Jetex vyrobila TV agentura SRO v roce 2006.